Jo, už jsem dlouho nenatáčel. Teďkon je 11:45, pondělí 28.2. A budu mluvit o věci, o kterých jsem na tomhle kanále ještě nemluvil. A to je TriMed. Je to spolek studentů třetí lékařské fakulty. A zrovna teďkon se nám podařilo vybrat během jednoho dne 1 000 000 korun. A ten v podstatě jsme rovnou, za ten jsme nakoupili různé zdravotnické potřeby a věci, co potřebují v Ukrajině. A zítra v 8 ráno je půjdeme vyzvednout. Čus. Jdem na to. Proč tady? Právě jsme se stavili ve Všetatech, v Thymu. Tam jsme, Thymu to je jako brzlíku jsme se stavili, no nevadí. Vodní jsme v podstatě nabrali krabice, do kterých se budeme balit, abych vás uvedl do celé situace. Takže včera jsme v podstatě měli takovou kampaň, bych to nazval, jako extrémní částka. My jsme čekali třeba 100 tisíc, 200 tisíc, ale nazbírali jsme 1 000 000 korun a jsme nakoupili materiál, co potřebovali. Jsme byli na ambasádě, tam jsme se zeptali, co všechno je potřeba, a tak v podstatě nám dali seznam. Potom jsme byli ještě u různých vojenských doktorů, kteří nám taky řekli, co se tak jako hodí během combat medicine, prostě když tam máme jako válku a potřebujeme zachraňovat životy, tak to všechno je třeba, takže jsme udělali seznam, nakoupili jsme to všechno a dneska je den, kdy jsme se zmobilizovali na fakultě a kdo má auto, kdo řídí, tak prostě jsme se takhle rozprchli a přebereme všechny ten materiál, navezeme to, my teda zrovna teďkon bereme krabice na fakultu, tam to budeme balit a pak to tam tak pošleme v kamionech. Čus. Čau. To je další plán. Teďkon musíme počkat, než nám začne jezdit. Přijeli nám krabice, takže teďkon dáváme dohromady, budeme to všechno popisovat, všechno označkovat tak, jak byl vyslanectví chce. A no, potom dáváme do místa. Tak jo, první je na cestě, za chvilku tu bude, tak jdem sledovat. Dobrý den. Překvapilo nás velice vlastně seznam z ukrajinské ambasády, který říká nejvíce potřeba na Ukrajině. To maximum toho, co jsme dokázali sehnat tady v okolí a vlastně od našich kontaktovaných firm. Thank you.
Já jsem Irina Naumenko, jsem studentka prvního ročníku a jsem Ukrajinka, takže já jsem hrozně vděčná za to, co se tady děje, protože jako v takový ten čas, když máme takovou podporu od Čechů a od Slovaků a když vidím, jak to všechno lidi prostě kupuje, jak to, jako, jak to všechno přivezli a jak to všechno dělají. A to ani nemusí, tak prostě to mi dělá hroznou radost a já jsem prostě hrozně vděčná za to, co máme a že máme takovou podporu. Milí kamarády, milí, milé třetí lékařské fakulta, chtěl bych vám všem poděkovat, co děláte. Pro nás to je velmi důležité, co teď děláte. Sebrali jste 101 milion 200 tisíc korun, to je tolik peněz. Ukrajina právě teď to potřebuje. Pokud budeme spolu všichni, tak to určitě zvládneme. Slava Ukrajině! Dobrý večer. Stojíme před domem národnostních menšin, kam nyní putuje humanitární pomoc, kterou jsme nakoupili za neuvěřitelný 1 milion korun. Ten se nám podařilo vybrat za 34 hodin, pořád tomu nemůžeme uvěřit. Všem dárcům moc děkujeme. Chceme říct, nekončíme, budeme dále pokračovat. Vybíráme peníze a těšíme se na další kolo. Děkujeme. A tímhletím to nekončí. Další měsíc máme velikou akci tady na fakultě, jmenuje se Měsíc solidarity, kde všechny výtěžky ze všech různých akcí půjdou na fond Univerzity Karlovy. Kdybyste chtěli přispět, dávám odkaz do popisku a určitě přijďte, rádi vás tu uvidíme, bude tam i benefiční zápas, třetí lékařská fakulta proti přírodovědecké fakultě. Snad jim teď konečně dáme na zadek.